začíná poslední hodina výstavy o trpaslících, kterou naše muzeum připravilo. Do 11. srpna byla v Ústeckém muzeu ke zhlédnutí reprezentativní výstava o životě trpaslíků nejen v Ústí nad Labem. Výstava ukázala na 200 exponátů ze sbírky ředitele muzea Václava Houfka. Nechyběly hrnky, trička, kreslený humor i socha trpaslíka ze 17. století. My jsme si během té poslední hodiny trvání výstavy o trpaslících v Ústeckém muzeu ukázali několik zajímavých jako hudebních a filmových ukázek, jak trpaslíci ovlivnili světovou a českou pop music a vůbec, jakým způsobem se dotkli světové kultury. Pak jsme tedy s hosty dnešního večerního večera udělali poslední vlastně komentovanou prohlídku výstavou o trpaslících. A myslím si, že ti lidé, kteří teď tento nedělní podvečer přišli do našeho muzea, tak mohli být spokojeni. Podle trpaslíkologů je historie trpaslíků stará nejméně jako lidstvo samo, což například dokazují zmínky ze starověkého Egypta nebo hypotézy o trpaslících pravěkém umění. Nechybí ale ani odkazy na středověk. Ústecké muzeum po výstavě o trpaslících nabídne i další neméně zajímavé výstavy a expozice. Tento týden jsme otevřeli velkou výstavu o hradě Střekov jako motivu ve výtvarném umění, takže to je opravdu výjimečná výstava. Takže to je hlavní výstava, která teď běží, a po trpaslících vlastně za měsíc budeme v těchto prostorách zahajovat velkou výstavu archeologickou o pravěku, o neolitu, kterou připravuje naše archeologické oddělení a kde budeme vlastně zveřejňovat výsledky práce i vlastně archeologů tady na Ústecku. Výstava o životě trpaslíků se teď z Ústí nad Labem přesune do západních Čech. Na podzim letošního roku totiž výstava zamíří do Přeštic u Plzně. Na přes rok výstava poputuje na další místa v České republice. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.